řekl hodně, protože mi to bude bavit. Jo, no tak my si hrozně moc těšíme. Těšíme se strašně moc, bude to super a doufám, že se to i povede. No tak těším se jako hodně a doufám, jako, že si to užiju jako teď, jak jsem si to zacvičovala. A jako není to ani moc těžké, takže doufám, že to bude v pohodě. Jako. Těším se hrozně moc, ale jsem nervózní, protože nevím, jak to dopadne. Je úplně to stejné, jsem strašně nervózní, těším se, ale jsem strašně nervózní, protože když něco popletu, tak vlastně můžu zkazit i celý muzikál, takže se bojím a nechci to zkazit. Já to samé co holky, jsem nervózní, ale zároveň se strašně těším. Já se těším a doufám, že usnu tuhletu noc. No, já myslím, že se těším úplně skvěle, jo, guys. Těším se moc. Úplně moc, ještě víc. Já nejvíc. Nejvíc, co to jde prostě. Taky se hodně těším. Hodně.